Za seniory do domova pod Vinou horou v Hlučíně přijel Vladimír Valda Nerušil se svým recitálem, v němž vzpomínal na hity Valdemara Matušky. Pozvali jsme sem umělce z Prahy, pana Nerušila, který vlastně zpívá písně Valdemara Matušky. Samozřejmě zpívá veškerý jeho repertoár a to je to, co si ty lidé dokážou zaspívat, protože to jsou vzpomínky, zanotovat, neustále jsme to slýchávali, takže si myslím, že tohle je opravdu to nejlepší. Věřím, že se nám podařilo jim tímto udělat velkou radost. Prostory jídelny, která se pro tuto příležitost proměnila v koncertní sál, zaplnili nejen uživatelé, ale i jejich přátelé a další hosté z okolních obcí. Náš domov také navštívili na tuto akci i hlučínské kluby, takže je to 5 hlučínských klubů, klubu seniorů, které jsme zde pozvali, aby i oni mohli strávit krásné odpoledne v našem domově pod Vinou horou. A tento projekt jsme si dovolili díky dotaci z Moravskoslezského kraje, se kterou nám vlastně město Hlučín pomáhalo, a proto jsme si mohli dovolit takové zábavné odpoledne připravit našim seniorům. Účinkující jako by z oka vypadl zesnulému zpěvákovi a také jeho celkový projev byl velmi autentický. Opravdu my jsme hledali pro ty seniory, čím bychom jim to zpestřili, vlastně to jejich odpoledne, ten jejich pobyt, něco jim udělali pro radost. Samozřejmě hledáme vždycky, co z toho programu je opravdu pro tu jejich věkovou skupinu. Ono to není jednoduché, samozřejmě jim se líbí všechno, oni jsou vděční opravdu za všechno. Ale zase ukázat jim nějakou kapelu moderní, asi taky jim to velkou radost neudělá. A proto jsme přišli tady na ten revival Valdemara Matušky. Vystoupení započalo písní, ve které zazněly vzpomínky na mládí. Z Hlučína Radana Doležilová.